Ahoj, děti! Ahoj! Opět vás vítáme v naší školičce a budeme spolu opakovat dny týdnu, písničku o koblíškovi a potom si zacvičíte a nakonec vás čeká malý hokus pokus. Ale hezky pomalu a postupně. Začneme dny týdnu. Máme pondělí, druhý den je úterý, třetí den je středa, čtvrtý čtvrtek, pátý pátek a doma jste v sobotu a v neděli. My jsme si ve středu říkali, že měsíc máme zimu. Ale pozor, březen je měsíc, který se láme. Máme zimu, ale za chviličku začne jaro. Tak si to pojďte říct všechno. Takže Hani, jaký máme dneska den? Dneska máme pátek. Výborně. Pátek má žlutou barvu. Prosím. Krásný. Výborně, Hani. Super. Měsíc, Jani, máme? Březen. Březen, výborně. Pojď nám ho dát na tabuli. Březen. A roční období máme tedy jaro. Protože březen je jarní měsíc, tak aby se nám to pak nepletlo. A poprosíme Helenku. Jaro. Výborně. Tak, děkuji. Děvčata, a teďka si to řekneme všechno dohromady. Dneska máme pátek, měsíc březen a roční období jaro. Super, vy jste šikovné. A teď nás čeká ta písničková básnička o koblíškovi. Hani, připrav se. Helenka bude zpívat, já znakuji a Janička se to může učit se mnou, jo? Takže Heli, začni. Já koblíšek, koblíšek, na másle smažený, na okně chlazený, dědečkovi jsem utekl, babičce jsem utekl, zajíčkovi jsem utekl, medvědovi jsem utekl, vlkovi jsem utekl a tobě, Liško, tobě taky uteču. Výborně. Takže vyzkoušejte si to s maminkou a s tatínkem, klidně si vezměte vařečky, lžičky a doprovoďte se hrou na hudební nástroj. Takže za chviličku se převlečte a jdeme cvičit. Teď si děti zacvičíme. Máme tady různé balony, od nejmenšího po největší balon. Kolik jich tu máme? Počítáme. Jeden, dva, tři, čtyři balony. A kolik jich máš doma ty? Super. Tak jdeme na to, holky. Jdeme cvičit. Vemte si každá nějaký balon. Největší. Tak. A tak si promasírujeme. Začneme masírováním. A promasírujeme si nohy. Můžeme si balonek předávat z ruky do ruky. Můžeme trénovat ucho, aby nám balon nespadl. A nebo můžeme si házet balonek. A chytáme, chytáme. A taky můžeme do balonu kopat. Postav se. Mm-hmm. Můžeme kopat spolu. No a kopu znovu. A Helči, kopreme. Pum. Tak, a co tu máš ty? Já mám menší balonek a
můžeme jít na zem a můžeme ho rukou třeba kutálet, aby se nám nezakutál. A nebo si můžeš kutálet a nebo ještě zkusíme, že by nám se odrážel balonek, odráží se balonek. Každý se odráží jinak. Ano. A nebo hlasnou se. Tak si to taky. Tak co vymyslíš ty? My se zatím loučíme a těšíme se na tebe zase příští týden. Ahoj!